Máme tady úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, ze kterých vždy vyberu jeden a detailně ho rozeberu. Tentokrát to bude utkání Arsenal s Manchesterem City. Spolu s tím zde máme i rubriky Překvapení, Hvězda, Objev i Zklamání kola, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbalné Netradičně TV. Výsledky Premier League Liverpool Watford 2-0, Chelsea Bournemouth 0 Leicester Norwich 1, 1 Manchester United Everton 1-1, Wolves Tottenham 1-2, Arsenal Manchester City 0-3, Serie A Neapol Parma 1-2, Juventus Udine 3-1, AC Milan Sassuolo 0-0, AS Řím Spal 3-1, Fiorentina Inter 1-1. La Liga, Real Sociedad Barcelona 2-2 Atletico Madrid Osasuna 2-0 Sevilla Villarreal 1-2 Valencia Real Madrid 1-1 Bundesliga Bayern Werder Bremen 6-1 Mainz Dortmund 0-4 Düsseldorf Lipsko 0-3 Wolfsburg Gladbach 2-1 Největším překvapením týdne je pro mě určitě výkon Kutýňa, minulý týden jsme totiž natáčeli podcast se zakladatelem oficiálního českého fanklubu Bayernu Mnichov a při tomhle speciálním podcastu jsme Kutýňa celkem dost kritizovali, ale o té době předvedl dva vynikající výkony, jednak v lize mistru proti Tottenhamu, který nakonec podpořil také golem a teď o víkendu se úplně zbláznil, jednak střel hetrik, ale ještě na další dvě branky přihrál naprosto dokonalý výkon a tohle už jen těžko překoná. Zároveň je super, že jsme ho dalším podcastem takhle namotivovali, aby předvedl ten nejlepší výkon letošní sezóny. Ale teďka už bez srandy. Bylo opravdu vynikající a naprosto si zaslouží veškerou pochvalu. Stejně tak, jako si za předchozí výkony zasloužil kritiku, tak u nás na fotbal netradičně vždy dostane pouze to, co si zaslouží. Tentokrát Kutýňo parádní a uvidíme, jak mu tahle forma vydrží. Hráčem kola samozřejmě nemůže být nikdo jiný než Genius z Manchester City. Tentokrát tentokrát nemyslím Pepa Guardiolu, ale Kevina De Bruyneho. Už několikrát se mu během letošní sezóny v rozebránu chválil a ani tentokrát tomu nebude jinak. Doslova sám porazil Arsenal. Tentokrát to nebylo tolik o taktice, spíše o individuální brilantnosti Kevina. Ze tří gólů Manchester City dva vstřelil a na jeden přihrál co k tomu víc dodávat. On je prostě genius a zdaleka to nebylo jenom o těch golech a asistencích. Celý zápas měl utkání naprosto pod kontrolou a byl hlavním bodem útočných akcí Citizens. V neposlední řadě se znovu jedná o velký zápas. Zase přišel soupeř z velký šestky a Kevin vytasil fantastický výkon. Jeho přínos ve velkých zápasech je až neuvěřitelný. Budu se opakovat, ale Kevin je pro mě nejlepší střední záložník na světě. Tentokrát suverénně hráčem kola. Objevem kola bude naopak hráč Arználu, talentovaný brazilec Gabriel Martinelli, teprve 18-letý mladík už sice nastoupil do několika zápasů v letošní sezóně, dokonce si připsal už 8 střelených branek, jednu v Premier League, 3 v Evropské lize a 4 v ligovém poháru, ale v Premier League často nastupuje z lavičky, Tohle byl teprve jeho druhý start v základní sestavě Premier League a hned proti Manchesteru City. Sice se nějak zvlášť neprosadil, ale působil živě, drze a nebál se jít do souboje jeden na jednoho. A přestože příliš neuspěl, tak se měl z jeho výkonu s přihlednutím na věk pozitivní dojem a vidím v něm velice zajímavého hráče do budoucna. Za mě tentokrát objev týdne. Zklamání Nikola a starý známý Mesut Ezil. Už to ani není taková sranda, je to spíš smutný. Stejně jako Kevin pravidelně ve velkých zápasech předvádí nejlepší výkony, tak Ezil se stejně železnou pravidelností předvádí ve velkých zápasech naopak ty nejhorší výkony. Proti City to byla zase jednou tragédie. Znovu nepředvedl vůbec, ale vůbec nic. Na hřišti vydržel necelou hodinu a vystřídal ho mladík s Mitrou. Čím dřív z Arználu každopádně odejde, tím lépe jak pro klub, tak i pro něj samotného. Tentokrát teda zklamání týdne. Zápasem kola samozřejmě byl duel Manchester City s Arználem, kterému už pořádně teče do bod, protože ztráta na Liverpooli je až příliš velká. 14 bodů je už opravdu velký manko a Liverpool by musel chytit nějakou tragickou sérii, aby tohle vedení ještě dokázal ztratit. Co se týče Arználu, tak ty jsou úplně mimo, ty jsou devátý a tam asi není potřeba nic extra co komentovat, zažívají šílenou sezónu, momentálně nemají ani stabilního trenéra, takže prakticky v klubu momentálně nefunguje vůbec nic. A vtipy s tím, že Arsenal byl čtvrtý, by v tuhle chvíli si myslím byli více než pozitivní pro fanoušky Arsenalu, nebo velice rádi by ty umístění na čtvrtém místě vzali zase zpátky. Každopádně Arsenal do utkání nastoupil s rozestavením 4-2-3-1, s tím, že na lavičce zůstal Luis, kterého v základu nahradil Chambers, ale dokonce také Lacazette, před kterým dostal přednost mladík Martinelli. Naopak v základní sestavě se překvapivě objevil také Ezil, pro kterého to byl v letošní sezóně první zápas proti týmu z velké šestky. Guardiola si pro nás připravil několik taktických změn, jak je u něj ve velkých zápasech už zvykem. Tentokrát na hřiště poslal pouze jednoho křídelníka v podobě Sterlinga, zatímco Bernardo Silva i Marez zůstali pouze na lavičce. Místo toho dostal přednost Foden, z čehož vznikl takový hybrid s jedním klasickým křídlem. Vpravo byl samozřejmě Sterling, ale na levém křídle se střídal Foden s Jesusem, s tím, že De Bruyne měl absolutní volnost a v některých částech zápasu se pohyboval dokonce v pozici klasického útočníka, s čímž úplně nesouhlasím a raději ho vidím hlouběji ve středu pole, ale tentokrát to Guardiolovi vyšlo dokonale. Zápas ale začal šancí mladého Martin Lilleho z Arsenálu, jenže Ederson byl včas z branky a zmenšil mu střelecký úhel, no a poté šanci zneškodnil. Jenže v západí přišel úder Citizens. Podívejte se ale, kde celá akce začala. Fernandinho měl míč na své polovině, a musím ho zde zmínit, protože se mu jen těžko dostane větší pochvaly, ale právě on měl také velký podíl na tomhle gólu. Míč vyvezl až k defenzivním záležníkům Arsenálu, což je jednak známka jeho odvahy a kvality na míči, ale zároveň nedostatečné agresivity hráčů Arsenálu, kteří mu dali až příliš mnoho prostoru. Následně poslal Kolmici na rozběhnutého Chesuse, kterého ale ze střeleckého úhlu pozičně vytlačil Chambers, takže se Chesus rozhodl do kličky a centrem zkusil najít spoluhráče ve vápně. To se mu nakonec povedlo, ale podívejte se, kde začíná s návěhem De Bruyne. Díky dobrému výběru místa byl poté úplně sám a míč uklidil luxusně pod víko. Stále měl velice složitou situaci, aby střelil branku, protože se nejednalo o vůbec jednoduchý kop, ale Kevin je na tom technicky tak dokonale, že to v jeho podání vypadalo jako úplně ta nejjednodušší záležitost na světě. Druhý gol Citizen přišel v zápetí a znovu se nebudeme bavit pouze o finálním provedení, ale o tom, kde celá akce skutečně začala. Pepe se snažil najít aubu mezi liniemi, jenže díky skvělé poziční hře a dlouhým končetinám přihrávku zachytil Rodry. Následně si hráči vyměnili dvě přihrávky, než se míč dostal znovu k Rodrymu, ale podívejte se, do jaké pozice. Okolo sebe měl čtyři hráče Arsenalu. Co by v téhle chvíli udělala drtivá většina hráčů? Hledala by jednoduchý řešení, takže buď zpětnou přihrávku nebo dlouhý míč s duchem mimo nebezpečnou zónu. Jenže Rodri na to šel konstruktivně a i ze zdánlivě neřešitelné pozice založil gólovou akci krátce si míč potáhl a poté kolmicí vysunul Fodena, čímž jednou přihrávkou vyřadil hned tři hráče Arsenalu a začal golový protiútok. Tohle je něco, co se zase jinde nedozvíte, respektive na to nikde neupozorní, takže to musíme dělat my, aby se i o těchto hráčích vědělo a ve finále i tohle je možná důvod, proč ty naše videa sledujete. A ale o tom zase až jindy. Budeme se vrátit k té akci, protože míč se dostal až ke Kevinovi, který přízením centrem na zadní tyči hledal sterlinga a nutno říct, že mu k tomu pomohla lehká teč hráčů ználu, ale i takováhle drobná pomoc se počítá. Sterling už měl pozici jednoduchou a stačilo míč doklepnout do odkrytý branky a zvýšil tak na 2-0. První střídání přišlo už ve 40. minutě. Kvůli zranění musel ze hry odejít kolašinač a Jumberg se rozhodl zariskovat a poslat do hry Saku, který je za normálních okolností křídelník. Každopádně bych chtěl za tohle rozhodnutí Lumberka pochválit, protože do hry mohl poslat Luise, Chambers by se posunul na pozici pravého beka a najel doleva, ale vzhledem k tomu, že už prohrávali 2-0, dávalo smysl jít do většího risku a pokusit se se zápasem něco udělat. Není příliš za co Lumberka chválit, ale tohle je přece jenom tah, který si pochválu zaslouží, takže přestože globálně bych ho spíš kritizoval, tak tohle se mi z jeho strany nebylo. Jenže, než se dostal Saka na hřiště, tak už Arsenal prohrával dokonce 3-0. De Bruyne dostal trochu místa, čehož okamžitě využil a ani slabší levačkou z pozavápna se nemýlil, no a míč uklidil ke vzdálenější tyči. 3-0 pro Manchester City a prakticky hotovo. Potom teda Saka přišel do hry, s tím, že už teda čekal mnohem dřív, proto už jsem ho zmiňoval za stavu 2-0, ale než se hra stihla přerušit, <laughs> tak si ty stihli dát i třetí gol. Na konci prvního polčasu mohl Kevin přidat ještě čtvrtý gol, ale Leno jeho střelu dokázal zázračným zákrokem vytáhnout na tyč a sebral tak Kevinovi šanci na jeho hetrik. A mimochodem by to byl ještě čistý hetrik. Další velkou šanci měl po chybě Chamberse Jesus, ale v samostatném nájezdu na Lena neuspěl. Tahle šance teda už byla v druhém poločase a to bylo prakticky asi i tak nějak všechno, co se stalo. V závěru měl ještě šanci Sterling, ale nebylo to nic úplně tak suverénního. Každopádně druhý poločas už se hrál spíš tak na údržbu. City věděli, že vyhrávají, mají vítězství v kapse, nikam se nehrnuli, drželi míč. A Arsenal se prakticky během celého zápasu nedostal asi do ničeho. Jedinou šanci měli v úplném úvodu a asi jediný pozitivní ze strany Arználu bylo nasazení několika mladíků v průběhu utkání, ale těžko zde hledat něco víc pozitivního. Prostě ty je relativně jednoduchý zápas, který klidně mohli vyhrát větším rozdílem, ale i tak si myslím, že budou spokojení. Vítězství 3-0 v druhém poločase se ani nezapotili, takže za mě určitě spokojenost. Přecházíme teda na tým týdne a v brance bude Ramsdale z Bormoutu, který udržel čisté konto proti mladíkům z Chelsea. Celkem si připsal pět úspěšných zákroků a měl velký podíl nejenom na čistém kontě, ale také na celkové výhře skromného anglického klubu nad velkým gigantem. Pravého beka zaujíme Kyle Walker z Manchester City. Částečně i kvůli tomu, že na pravého beka v tomhle kole nebyla příliš velká konkurence, ale zároveň předvedl svůj standardní výkon, při kterém byl jistý v defenzívě, silný v kombinaci a podporu útok po křídle. Prvním stoperem bude jeho týmový spoluhráč Fernandinho, primárně střední záložník, ze kterého Guardiola v letošní sezóně udělal stopera. Jednak kvůli příchodu Rodriho, ale primárně kvůli krizi uprostřed obrany, která po odchodu Kompanyho a dlouhodobém zranění Laporta nemá skutečného lídra. Výkony Fernandíně uprostřed obrany jsou nevyrovnaný, ale proti Arsenal byl fantastický. Vyhrál čtyři hlavičkové souboje, dvakrát soupeře obral omíč a ze hry naprosto vymazal jindy nebezpečného Aubu. Druhým stoperem bude už takový klasický hráč v mém týmu týdne, je to Tarkovsky z Barnley, jenže já si nemůžu pomoct, ale on je v každém zápase naprosto dominantní. Tentokrát znovu vyhrál 10 hlavičkových soubojů a já stále čekám, kdy si ho vybere nějaký velký klub. Protože vyrovnanost jeho výkonu je až neuvěřitelná a nedělá chyby. Bárne je díky němu mnohem stabilnější defenzivně a já ho už momentálně beru jako velice kvalitního stopera. Přestože jeho věk 27 let, otázka, jestli ještě nějaká ta nabídka z toho opravdu velkého klubu přijde. Ale minimálně v Arsenalu, o kterém jsme se v dnešním videu bavili, byl by tam lídr, byl by tam nejlepší stoper, takže možná taková nabídka možnosti pro Arsenal. Levého vykazujme Diego Rico z Bormutu. Proti Chelsea pomohl svému týmu k čistému kontu, naprosto vymazal Williana a poté i Hudsona Ode. Celkem si připsal čtyři úspěšné obrané zákroky a nestrádal ani směrem dopředu, když pro své spoluhráče vytvořil dvě golové šance. Post defenzivního záložníka bude mít na starosti Rodry. Z mého pohledu po Kevinovi nejlepší hráč Manchester City proti Arsenalu. Brilantní výkon defenzivního záložníka po všech stránkách. Výborný pozičně, silný v osobních soubojích a přesný na míči. Dokonalý výkon a nebýt Kevina, tak je pro mě hráč zápasu právě on. Před ním bude uprostřed hřiště výše zmíněný hráč kola Kevin De Bruyne a vedle něj se poprvé v sezóně objeví Fleck. 28-letý záležník Sheffieldu se totiž střelecky prosadil také dvakrát a díky jeho dvěma brankám vyhrál Sheffield na domácím hřišti proti Aston 2-0. Dost možná životní zápas, ale to nic nemění na tom, že si své místo v týmu kola určitě zaslouží a u mě ho má. Pravé křídlo zaujme Adama Traore, který doslova terorizoval defenzívu Tottenhamu. Celkem si připsal pět úspěšných driblingů, ale o kličku se pokoušel prakticky pokaždý, když se dostal k míči a jeho rychlost vrtongen no absolutně nezvládal. Nakonec ke skvělým výkonům předal nádherný gol ze střední vzdálenosti, kdy téměř protrhl síť, ale nakonec bohužel ani jeho skvělý výkon a gol na remízu nestačil. V útoku jsem si vybral Salaha, který tentokrát nastoupil jako klasický útočník, když se klop rozhodl pro změnu rozestavení na 4-2-3-1 a výkon Liverpoolu sice nebyl nějak setový, dokonce Watford měl více šancí, ale Salah ukázal svou extra třídu, když se dostal do dvou příležitostí a obě chladnokrevně proměnil. Levé křídlo patří Lukasovi, který sice proti Wolves hrál z pravé strany, ale dokáže zahrát na obou křídlech. Hezkým solem přešel přes tři protihráče a poté šílenou ránu zavěsil podvíko. Nádherná branka, navíc pro své spoluhráče připravil čtyři gólové šance, takže od Lukase velice pozitivní výkon. Vy mi do komentářů dejte vědět, co říkáte na výkony Manchester City jestli si myslíte, že můžou ještě dotáhnout Liverpool, přestože ten náskok je obrovský, zároveň jaký změny třeba byste udělali v Arználu, no a pro dnešek už je to všechno. Jo a ještě jedna věc, máme hokejový účet, takže v popisku máte odkaz i na hokej netradičně, takže tento týden tam vyjde ještě jedno video a od příštího týdne už tam budou chodit dvě videa týdně pravidelně. Takže určitě nám hoďte odběr i na hokejový účet, a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak jak chcete a zatím ahoj ahoj.